A na prsty, jo, brášku. Tak. Díky, prsty, tak dělá šaky. Co je, co jsi dostala? Mami! Nejlepší Vánoce ze všech. Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off. Veselé Vánoce. Vždy jsi řekla, že dostaneme málo. To nedával táta. Tati! Táta nám dal, co dala maminka do hrnce. Hele, asi přestaneme koukat na tohoto. Na co jako? Jak se to jmenuje? Muž se železnou maskou. Co jsme se začali dívat, tak se tady... Ty jsi vy... Světelný meč, vážně, jo? Hele, táta na tebe vytáhl světelný meč. Já si rádu. Dobře, nejsou mi baterky. Nemá nic, nemáme baterky. Ne, počkej, au! Proč se soupeři otáčí zády? Ne, on to chtěl to, on to chtěl slepit. Aby si to neměla rostl. Jsi si podložila nožky, jo? To je super fakt. A tady už jsme snědli jedno hubky, tam Mami, jsou jenom asi dvě a pár bagetek. Obchodu. Co? Proč je to jak obchodu? Nevím. Není socialismus a není jenom jeden. Já sedím na tom dřeve. No. Jsme museli přidat jeden ten, jeden kmen, protože máme málo místa. No protože ono je to hrozně super, že nemáme konferenční stolek, protože děti vždycky měly tendenci tady nechávat prostě hračky, bordel a tak. A jak jsou tady ty kmeny, tak samozřejmě to na tom nenechávají, ale zase sem nic jako nedá. Nemáš nějaký klobouk? On má tu žabičku. Co je? Spable, jo? Jaký klobouk má Spable? Černý. Černý? My nemáme černý klobouk. Ježišmarja! Počkej, já jsem taky probudl. Ty jsi si vzal můj lovecký klobouk, jo? Aha, ok. Nesmíš si toto na ruce, jenom si to dej na ramena. Můj lovecký klobouk, první klobouk, který jsem našel, ne? Je stejně malej. Počkej, jsem to zaseklo. Hele, pánové, to si pak uklidíte, jo? To bude ta nejlepší scéna. Oni tam poběžej. Nezlobím se na tebe. Spíkem díky tobě své jak a já tě nepotrestám. Možná. Nechám tě odejít. O, tak 50 na 50. Nechám tě odejít na odpočinek. A tam tu někdo propíte. Když se mi teď hned vzdá.
jeden za všechny, všichni za jedno. Řek to je, kdyby s otazníkem. On má taky meč. No jest. To. Ha? Moment, moment, moment. Tohle. Ty vole. Než by to řekl, tak frajeři by k ním doběhli a zmasakrovali by je. Ne, nechtěj, to víš, ne. A tohle je jaký nejlepší scéna, Leo, veď? Leo, to je ta nejlepší scéna. Do you know the Muffin Man? Teď tam bude, teď to bude. Do you know the Muffin Man? Who lives in Drury Lane? Well, she's married to... Muffin Man! Muffin Man! Tak a tady už jsou přípravy v plném proudu. Wow. Hej, našel jsi tu strouhanku? Ne. Jak ne? To už je, no. No, řízky máme. Řízek tam bude dobrý. Jaký? Jo, z toho kapra? No, my jsme totiž... Jsem to sušil xkrát, ale jsem z toho pečil. No to víš, no. Ve finále to jim stejně, jenom já, tak o co jde. Česky máme, a ten hlavní. Tak ty učíš nám ten mobil. Na co? Na tamto. Na co? Vicky nemá ten čas. No ale to je Vikinky problém, ne? Přece. Ale to potom nebude žádný. O to čumchám, čumchám. Ale už má uvázanou kravatu, viď? Ne. Děda ti ji uvázal. Ne. Chceš to povolit? Mami. Chceš to sundat? Počkej. Ale. Ty fakt ta kravata. Hmm. Tak víš, ty vole, tak tohle to jsou vejce, které jdou jenom do prodeje. Mm-hmm. Tohle to jsou prakticky zmetky, ne? Jo, to nejsou nalíhé. Makej! Makáme, makáme! Aha, super. Dáme už tady pod stromečkem. Máme jeden dárek. Dva! Dva? Jak dva? Jo, tady ještě! No, protože paní trenéři Viktorce přivezli vánoční dárek. Tak si ho má rozbalit až u Ježíškovi. Tady. Ale za to. Ježíš. No, ty jsi s tím asi třísknul tady. Počkej, tak. Dobrý. A Leonek tady přines nějaký druhý dárek. Pro tebe. Pro mě, jo. Aha. No, máme 4:45. Honzik teprve teď doobaluje rybu a půjde smažit. Já si jdu udělat něco s vlasama, asi si je natočím a namaluju se, abych u stromečku nějak vypadala. Letos jsem si koupila nové šaty ke stromečku. Viktorka si de facto bude brát i moje loňský, co jsem měla. Tady se smaží, máme 17:30. Máme skluzí a kukrta! Nestíháme, ale nevadí. Já jsem jako ta brownie. Když jí neseš to jídlo, ona se na to podstěží. Tak. Ne, jak teď to dělá vždycky starý pes. Ale ona taky, jo. No. Tady se tančíš, jo. No, já už jsem taky za sebe udělala trošku člověka. Vezmu si pak ještě šaty. Leonkovi půjdu připravit košily, Viktorce taky šaty, protože jí musím upravit trošičku. Bude nás pozdrav. Tak já už jsem i oblečená a koupila jsem se nové šaty, tak uvidíme, jak to bude vypadat. No, Leonek si tady hraje s legem, Honzik ještě smaží. Co? Říkám, že si hraje s legem ještě.
Akorát už bude skoro půl sedmí, jsme ještě na večer. Máme letos nějaký zkus. Jablíčka jsme nedělali, lodičky jsme nepouštěli, děti ještě chtějí mít koncert a s koledama. Takže nevím, kolik dneska vůbec jako půjdeme spát. Tak zapaluj. Jedna. Učuji. Tentokrát zapálíme všechny čtyři. Ne. Jenom jednu. Tak, Ježíšmarja. Teď ideálně to poslední asi zapalo tady odsaď, tohleto. Je, ti schoří ruka. Nebo takhle. A nebo takhle. A nebo takhle jsem mohl. Pozor! Dobrý. Tak pojď. Zapal si to až u ty svíčky. Až u ty svíčky, prostě zapálíš si vlasy ještě. Já už úplně viděla, co to je na tu hlavu. Makáme. Nový chlap. Zapal se. To toho vůbec nemáš. Super. Ježišmarja, to je vysoký oheň. Že mi to... Tak šup. To jsou jo. Máme to vlastně je? Cože? To se nemusí. A o čem to vlastně je? Když to rozkrojíš, tak když tam je hvězda, tak co? Jo. Tak máš štěstí, jestli budeš zdravá. A když? Když tam je křížek, tak budeš mít jako, nebudeš mít štěstí, budeš smutnej, budeš chudej a taky... Samý dobrý věci prostě. Hele, a máme tady ty. Já jsem to myslela jako... Šupiny, tak pojď. Máme tady šupiny, uschlí. Jdeme to největší. To největší, jo, tak se vyber. Okay. Největší. Tak si jdej po talířek. Nedobí bohu, ono se to nezapálí. Zapal. Hele, už. Dobrý. Chytla. Tak, šupinu si vezmi. Víte, co se stalo? U mě? To, já jsem to zapala. Jo, pod to víš. Ale to skřupe se. To. Prostě jí tam dej. Mami, můžeš to rozkrojit? Nemůžeš, počkej. Jablko. Můžu to rozkrojit sama. Jsi to svoje. Pojedáme. Jablko. Jdeme rozkrojit jablko. Musím si vybrat to nejhezčí. Bacha na prsty, jo, brášku. Takhle ne, takhle můžeš. Zatlač víc. Tak když se káví dříví. Jo, já jsem to chtěl říct, ne, jako když táto se káví dříví. Nic nejde. Tady jsem na to přines talíř, jo? Ale... A je to pizza, a co všichni budeme mít hvězdu? Vidíš, jak je krásnej. Já jo. Táto, tak ty asi budeš mít kříž. Co budu mít? Kříž. Jenom jeden. Jezda! Jezdička. A děd a tati, ty poslední. Poslední. Věříme ti. A co má? Co má? To bude Peppa Pig. Za rok nám to ukážeš. Je tam. Za rok nám je tam to ukážeš. Taková. Co tam vidíš? Jedna! Čerok nebo dva? A pak to za mnou švihne. Hele, nehraj si s tím. Tak je ten Honzik. Děti šli s dědou. Bo tady by měli stát před barákem. Jdeš? Jdeš, vole! Děda ti neuteče. Jdem. Opadlo ti to. Koukejte. Koukám. Hotový magic. Hotový magic. Jám bránu. Jám portál. Patrona. Ježiš. Počkej, jám názemí portál. Pojď ty portále. Potichu. Jaj, tady nesvítí světlo! Šššš!
Proseko. 20.02. Miky! Jsme ve 20. Bože! Jsi ženám je přiložil? Mami, to je tvoje. To je fakt? Jenom kvůli němu doufám. Tatíku, to je tvoje. Tady není podepsáno. Počkejte. Ty jste jaký rychlý. Ty zvuky. Oh. To tohle je Rubínko taky tvoje. To je taky moje. No, tak konečně budu mít rovnocený osoupeře na to šermování. Jo. Tato, co nám dali trenéře. Lego! Lego Star Wars! Co je? Co je? Co je? Mami. Mami. Mami, to. Paráda. Mami! Děda Pepa! Mami! Mami, co to je? Mami, co to je? To mám na hodinky! Ty vole, kremrola se tady válí! Petr. Zachrání jasně si! Je to Petr! Petr! To je Peťané! To je středa Peťané! Kurtavičky! Já jsem to dostala! Co? Pepa! Dostala! Je, super! Je. Maminka! Maminka! Já mám patinka, mám. Na Apple Watche. Mám pacinky. Hej, kámo! Hej, Leo, vezmi toto a trošku to nějak... Tati, ty jsi dostala Harry Pottera. Kámo, to je VHSka, knížka, taky tě nebo někde. Tam je něco na Nintendo. Pozor. Já vím, co to je. Co jsi dostal? To, co je třeba babičce takhle dobrý, když takhle jí stranou. To tam si třeba podleze. Jo, to je to dobrý. Děda Milan. Děda Milan. Leo, no. Tohle je tvoje. Co to je? Fotbal nějaký. Co je to? Fotbal hrnčí. Můžu? Ty jsi dostala dort? Ne. Zárašný. Co ty, Gogo? Ty jsi dostala vlastní kopačky, Miky. Ty máš kopačky s tvoje. To jsou kopačky, to jsou chrániče, ty kopačko. Miky! Co tam je? Jak jsi to poznáš, že to je tvoje? Moje číslo, Česko. A jak je to vlastní? A máš tam i iniciály? Ne. Nahoře ne. As. No co to znamená as? Já nevím. No jak se jmenuješ? Nějakýho... Achilia, jsi to pár. Máme uklízet bordel, nevyhazovat ty krabičky, prosím. Ano. Lajo. Lajo. No. Nevyhazovat krabičky. Ano. Co, já to si dostala? Maminka! Co je?
Děkuji. Kričela. Co je? Proč pláčeš? Z radosti. Z radosti. To je tvoje? Jo, to je moje. Tohle je taky tvoje. Jo. Takže podle mě tohle všechno. Děkuji. Je promiň. Dokument odčítaný. Ne, odčítáč. Taky. Takže můžu být na to Darth Vadera. Můžu to odvědět. Jo. Mami. Ne, ne. Co je? Co je? Co je? A mám vás! Co je? Nebo jsem si počovat sluchátka! Ty jsi dostala sluchátka? Já jsem dostala sluchátka! Mami! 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 Poslouchej! No paráda! Jsi meč to má, jo? No, máli jsme to nejmeč. Ty vrďo. Co jsi to dostal? Hru, můžeme si zahrát. Mami. Co to je za hru? Loupeš na Mississippi. Jo. Já jsem dostala novou vázu. Ne, já si to natočím sama. To je krásná. Ale co udělá? Já to mám na tady počítač. A koukej, co udělá? Vrátí si ten meč. Ty bogo, tohle miluju. Nejlepší Vánoce ze všech. Nejlepší normál. Máme. Dokument od Titanicu. Ty prdě. Koukej. Koukám. No super. Maminko. Tam se to bude výjimka. Jo? Dokument od Titanicu. Maminko, pomůžeš mi tady s tím? Pomůžu, zlata. U sebe nahoře malej brk. Šroubovat je tam. Ty první, ty. Jaký první? Mám první šupleky. Co jsi vidí, co jsi tam? Nevím, co to je, ale je to pěkně těžké. Co děláš se rovnou? A co to je? Jo. Co to je? Ametist. Ano. A to je úplně, že by se dostal ten. To je úplně, že by to byl ten. Ametist, dědo. Ne, mami. A to je úplně, že by to byl ten. Ne, ametist. Ten, jak se to jmenuje? Obsidian. Jo. On je obsidian i v Minecraftu. Fakt? On se z něj i v Minecraftu dělá portál. Ono to tady nejde. Ender portál. Dobrou noc. Řízek. A bramborový salát. My jsme si dali pusu? Nebo nedali? Tam cukrový tam je. Jo, dali. Dali jsme si. Mámečka. Jo. Tak dobrou. Pa. Mami, a mohli bysme teda zítra u ty babičky, pane, ještě spejně? Když budete chtít, tak můžete. A bude tam zítra Justa? Bude? Bude tam zítra Justa. Jo? Dobrou noc. Dobrou. No, tak děti už šly spát. Takže to už bude z letošního a štědrého dne všechno. Doufám, že jste si ho užili. Doufám, že se vám líbily dárky. Doufám, že jste byli v blízkosti svých nejbližších. A že jste byli všichni spokojení. Tak jako by. Já už se s váma rozloučím, mějte se moc krásně a loučím se s váma s letošním štědrým dnem a uvidíme, jestli bude příští rok. To já říkám ale každý rok. Vždycky, já už příští rok ne, už to stačilo. Už, jako to, už jsem to říkala asi 2 roky zpátky, možná tři.
Tak uvidíme. Necháme se překvapit. Třeba už půjdu do důchodu. Ne? No tak. No to po tobě vezme Vicky. Vicky? No to nevím, to spíš Leo. Ty ho to baví. Vždycky mám, my budeme natáčet video. Spíš Vicky. To nevím. Tak si mějte moc krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.